Čeká nás rychlé video 5 různých balíčků, mám tu 4 takové retro balíčky, které jsem ještě neotvíral a páté jsou nové OPG Platinum 2223. Každému si něco řekneme a podíváme se, co je tam za karty. Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u rozbalování balíčků. Vzal jsem vlastně 5 balíčků, které jsem ještě nikdy neotvíral. Teď si nejsem úplně jistý, jestli ty Artistic Impression jsem jednou neskoušel, ale myslím si, že ne. Takže tu máme Impressions 2023, Victory 99-2000, první Victorky myslím, Pacific 98-99, také jsem nikdy neotvíral. A Be a Player, Memorabilia Series, ty jsou taky 99, nevím si 2000, nebo 98. A potom teda novinku OPG Platinum, kterou si necháme nakonec. Takže Be a Player, Memorabilia Series, ještě v době, kdy In The Game měli licenci, jsou to jeden z prvních, Neon Edition Canadian Hobby Version, 8 karet. Není tam garantováno téměř nic v tom hobby boxu, ale je tam šance na pěkné memorabilie a i pěkné podpisy, liší se to právě, myslím, že ty kanadské tam mají z Original Six právě hráče Toronto a Montrealu, jako Sittlera, Salminga a podobně. Ta americká má zase Boston, jo, Esposita a taková jména. Uvidíme, jestli se něco povede, to myslím je tam 400 hráčů v tom setu, se podíváme. Vždycky doufám, že karty nebudou slepé. Tady máme napsané, že jsou tam silver paralelky do 1000 podobně a pak ty verze jsou docela vysoké poměry vkládání. Tak. No, tak to, co jsem se bál. Takže. Doufám, že na to dobře vidíte. Tom Barraso, krásný záběr. Točený Erik Lindros, Chris Grayton a máme zlatou paralelku Olafa Kelcika, 69 ze 100, no super, paráda Olaf Kelcik, super výstroj, ještě to zlatá, jak mu teda ladí. Z Washington New Orleans, Daniel Cleary, no tady vidíte, to udělá prostě ta přilepená barva a Jason Woolley, tak těžko říct, jestli nějaké karty z toho přidám, určitě toho Kelcika. Tak super, měl radost, bál jsem se, že budou samé řadovky. Teď tedy Pacific Season Premiere Trading Card, jasně si to jsou úplně první Pacifiky, myslím si, že 98, že byly první ještě 7-8. A tady bychom měli mít také víceméně řadové karty, je tam šance ale na Dinagon Ice Insert, ty jsou 4 na box, je 36 balíčků. Ice Blue Pearl jsou dost vzácný, Gold Crank tak jedna a někde jsem viděl popisek, že by měla být jedna červená, tady to není uvedeno. Cream's Choice jsou takový skoro jako ozdoby, Timeline a Trophy Winners už jsou docela víc skládané. A ty Dinagon Ice mají paralelku Titanium Ice limitovanou, to je jediná limitovaná karta série. Tady teďka vidíme Supermana. Tak a máme tam tu Crown kartu. To je prostě riziko těch starých karet, abych tak rád vyral více těchto boxů, ale kdybychom půlku z toho vyhodili, tak by to bylo jen pro povahení. Takže Travis Green a za ním hnedka teda Crown Die Cut. Tom Barraso, nádhera, tak to jedeme. Vypadá v super stavu, takže paráda. Jeff O'Neill, Jamie Langenbrenner, Ray Whitney za Floridu. Je z Denochara, jedna ze svých prvních sezon za Islanders. Myslím, že o tuhle kartu bude taky zájem, ale nevím, jestli už to nebude. Takže budou asi na vyřazení. Sergej Žiltox, Tony Granátou, Markus Naslund, to vypadá hodně stará fotka a Ed Belfour vypadá to asi prově. Oproti tomu Naslundovi ta kvalita té fotografie asi nemohli nic sehnat. Takže tady Pacifiky, tady se taky zadařilo teda. No, ta Gold Crown 1:37, takže by měla být jeden na ten hobby box, myslím si, že to je docela trefa.
Tak si dáme teda první Victory. Jedna karta vejna greckýho. Dobře zbarvený teda. Takhle to asi nevypadalo v té době. Tyhle jsem ještě neotvíral, ten rok potom jsem vlastně začal. Má to jenom teda base set, ale jsou v tom moc pěkný subsety právě. Mezi nimi i ten grecký jako set věnovaný mu. Tak tady to vypadá dobře. Možná trochu akorát lepit na sebe, ale nejsou slepený, kdyby to nejde úplně hladce, ale nejsou slepený. Takže Jan Hrdina, super. No, teda otáčet. Keith Jones, Sean McEachern, Shane Corson za Montreal. Tak, tady máme super. Kartu Stacking the Pets. Patrick Roy, že máme brankářskou otvíračku dneska. Vidíte, je to subset, je to prostě volně vkládáno. Takže Patrick Roy, Kozlov a Patrick Roy po druhé. All Victory second team, no, jako je to bráno jako subset, ale teda karty to jsou už parádní. Takže druhý Patrick, ještě tam máme další karty. Magnus Arvidsson, Victory Prospect, nějaký nováčci tam jsou a tohle si myslím, že jedno z těch hodně, nebo ne hodně dobrých, ale z těch lepších men. Mluvíme s Mike Ribeiro, hodně šikovný hokejista, Victory Prospect, Michal Hanzuš na řadovce a tady parádní Legacy Vina Greckého plus tato tenká karta s jeho dresem místo kartonku. Takže podívejte se na to, balíček suprovej, úplně parádní karty, nepoškozený. Nádhera, Grecký dvakrát trová. Tak si dáme teda balíček s Patrickem na obalu. Jsou to Artistic Impressions, nejsou úplně kreslený. Je to možný generovaný takovým efektem, je to to pozadí. Je to z nováčkovské sezóny Aleše Hemskýho, tu kartu na tom nemám a myslím si, že jsou 4 na ten box, nebo jsou dokonce snad 1:4. Tam 20 balíčků po 5 kartách, v každém by měla být jedna retro. A jsou tam i 5 pěkné podpisy, myslím, že i Wayne Gretzky tam má podpis či Bobby Orr. Všechno tam může být. Tak tady by měla být ta retrospektiv. To už teda vidíme. No, vypadá to dobře, ty karty. John Leclerc. Evgenij Nabokov. Tady máme teda kartonek a prdek. Eddie Belfour. Máme nováčka, máme Boucharda, ale jiného. Pierre-Marc Bouchard, toho jsem měl taky rád. Nemá to nic společného s tím jménem, že bych měl rád oba dva, ale Pierre-Marc Bouchard, myslím, ten má 46, pokrál z 96, což bylo právě moje oblíbené číslo. Yoroki Images a Alexej Žamnov. Retrospektiv. Tak tady se nám, no, nechci říct nedařilo, ale nebyl jsem tak nadšený, ale ty karty teda jsou suprový. Měl dva brankáři, zase Eddie. Nabokov taky vypadá dobře, dáme tam teda Nabokova, Nabokov je mnoho Bouchard. Takže tyhle ty retro balíčky si myslím, že se hodně povedly a zakončíme to teda novýma tlustýma platinunkama a Hobby 2023 od loňska teda jsou takhle tlustý, letos se to vrátili k tomu modelu, že ty karty jsou tenký, no, ty loňsky byly trochu tlustší, takže ten balíček není tak nacvakaný. Tak uvidíme, jestli se nám něco povede. Z jednoho balíčku měly by tam být 3 lepší karty. Tam svítí něco růžový, je to vypadá na retro. Je takhle vypadají, v odlesku můžete vidět. Joe Pavelsky, Mike Hoffman, Filip Grubauer, nováčci, Matias Masary, Mac Hollowell, a Linus Hodgeberg. Photo Driven Viktor Hedman, Retro Brent Clark Rookie, to je dobrý, a Marky Rookie Made Pink. Adam Raška z jednoho balíčku, dobrý. Pokojení, ty jsou bez limitu. Tak to jde, není to teda super trefa hitboxu, není to limit, ale i tak dobrý. Marc-André Fleury,
Marc-André Fleury, Bjorkstrand a Buč Nevič. Ten vypadá, že už je trošku poškozený. Všechny ty karty jsou... Asi to prostě dělá nějaký ten stroj, co pravidelně bouchá do těch karet z vrchu. Můžete to vidět na Young Guns nebo jiných, jiná řadovka. Tady mají takový šmůj, ale šlo to většinou sundat. No, takže platinumky, Brent Clark je supermeno. Fotodriven, Masery, dejme tomu. Aspoň ten Raška, to je taková nálepka na to, že tam nebyl žádný limit nebo podpis. To nám samozřejmě ale nechází náladu, protože to, co jsme si otevřeli, se mi moc líbí, hodně brankářů. Limit teda máme jenom jeden, ale je to Olaf Kelcik. Takže za mě spokojená, spíš taková ukázka, kdybyste se rozhodovali si něco z těchto balíčků otevřít, vyzkoušet. A tak teď jste si mohli podívat, co je slapené a není a jak ty karty vypadají. My si dáme soutěž, začíná nová soutěž na březen a vybrali jsme pro vás dva boxy Clearka, takže stačí být odběratelem a napsat do komentáře díky za soutěž a můžete tak dělat v každém březnovém videu. Budeme vybírat dva vítěze, každý z nich získá jeden box Clearka, tak budeme mít opět i další ceny a více se vám ukáže teďka na obrazovce. Tak, to byla soutěž. Pokud vás zajímají karty, ty, které vlastně nejsou poničené, tak samozřejmě přijdou na web do sekce tržiště, kde si budete moct koupit. Přidám je zároveň s tímto videem. Budu rád i za zpětnou vazbu k těmhle balíčkům, jestli byste třeba častěji chtěli nějaké video, kdybych si vybral nějaké balíčky zajímavé, třeba starší nebo novější, takový mix. Otevřeli jsme si to, podívali se, jak to vypadá, my zase budeme mít pár zajímavých karet a vypadnu úplně z rozbalování. Tak dejte vědět, jestli se vám tohle líbí, nebo jestli se mám věnovat spíše jiným videům. Já se na vás budu těšit příště, mějte se krásně, ahoj.